Končila. Teď jsem to ukončila teprve, jo. Takže ještě jednou tam to dáme Lidně. A můžete povídat. Jo, tak mě nikdo nevidí, to nevadí, dobrý den. A já jsem dostala informaci, že tady vaše kolegyně se přišla na pozemek podívat. A pokud byste se rádi zabývali nějakou výstavbou, developmentem, tak těch možností je tady samozřejmě víc. Pozemek je rozdělitelný na tři menší, kdy je možnost výstavby třech rodinných domů. Případně rozdělení na dva, kde je zase možnost výstavby šesti bytových jednotek s vlastními vchody a parkováním na pozemku. Mám samozřejmě firmu, která aktuálně, nebo ti lidé, kteří to prodávají, tak jeden z nich se zabývá projektováním, takže v tuto chvíli se připravuje nějaká projektová dokumentace právě k výstavbě šesti bytových jednotek. Tam je samozřejmě možnost nějakého propojení a následně spolupráce. To už je samozřejmě nad rámec té kupní ceny. Jinak metr čtvereční vychází po 10 000, což je velmi příznivý na tuto lokalitu. A samozřejmě je jako velmi důležitý spočítat si, za kolik jste schopný postavit metr čtvereční. Jaký máte rozpočet, to znamená, že bych se s váma ráda sešla osobně, aby jsme projednali případnou možnost spolupráce nebo těch možností, které aktuálně jsou, a řekli si zvládli třeba spolu spočítat, jakým způsobem by se vám to rentovalo, jaký by byl výnos. Jinak tato lokalita, tahle část Horních Počernic je velmi klidná. A ulice ke Xaverovu, odkud je vstup na ten pozemek, je slepá, to znamená, že tady je menší průjezdnost. A nedaleko v podstatě pěšky se dostanete zase do lesoparku, kde je spousta volnočasových aktivit. Pár minut od těch Hřebčín, zastávka autobusu je minutu od toho pozemku, která vás doveze v podstatě do středu Horních Počernic. Základní škola, mateřská škola, obchody, všechno je to v docházkové vzdálenosti. Není to jako za rohem, ale je to fakt jako kousíček, takže si myslím, že je to zajímavá lokalita pro výstavbu. Asi spíš za mě bytových jednotek to by se vyplatilo víc. A velkou devízou je klid a zájem vlastně v této lokalitě o bytové jednotky, kterých tady není tolik, anebo jsou ve staré zástavbě. Takže se ráda s váma velmi sejdu osobně. Děkujem.